do pravé 1, 200, brzda, pravá 3, 40, pravá 8, 80, díra, levá 2 minus a 1, 100, pravá, horizont, brzda, 70, klouže, levá 5, řež dlouhá, 80, pravá 2 málo, do levé 1, hop, full, a levé 1, 80, brzda, odboč, levá 7, šoto ostrá, váže pravá 8, váže levá 5 minus, a 1, do pravé 1, 60, levá 3, delší, horizont full, do levé, 100 přes, pravá 4, tyče, horizont full, 30, pravá 3, do levé 1, řež hop, 100, levá 2, tyč, a levá 1, 50, bacha středem díry, horizont, pravá 1, full, delší, 120, levá, 100, probrzdi, levá 4, plus, delší, 80, brzda, retardér, pravá 3, do levé 6, do pravé 6, levá 6, úzká, 200, pravá, 70, levá, 70, brzda, pravá 5, 6, do levé 8, zabalík, ostré, bacha na to tady, levá 8, zabalík, ostrá, 50, horizont full, 250, malý, klidu, 80, brzda, odboč, levá 7, minus, málo, bacha na šoto, 7, minus, málo na šoto, 70, horizont, do pravé 3, 4, dlouhé, středem, tady středem, jo, 50, levá 3, přes hop, bacha středem, levá 3, taky středem, jo, přes hop, brzda, 50, pravá 7, středem, středem pravou 7, 30, pravá 1, do levé 2 řeš, 70, levá přes, 100, brzda v levé stopa, pravá 7, tyč, do levé 5, 6, dlouhé, bacha málo, 30, pravá 7, do levé, 70, přes hop, pravá 2 řeš, váže levá 3, tyč, do pravé 1, 150, malý fůl, 200 v pravé, brzda retarder, levá 6, pravá 6, levá úzká, a levá 2, 150 pravá, do levé málo, horizont pro brzdi, do pravé 2, brzda 70, levá 7 minus odboč, balíky úzká, šoto, 130, pravá 6 plus krátká, 50, pravá 5 minus, dlouhá tyče, 5 minus dlouhá tyče mi do, 80, levá 2 dlouhá, 4 plus tyč, a levá 3 plus, řeš full, 70, pravá 3, do levé řeš, probrzdi přes hop, do pravé 4 plus řeš, 100, pravá 30, levá 3 minus, tyč, do pravé 4 málo, do levé 4 plus tyč, do pravé 2 řeš, 200, levá 6 dlouhá tyče, 50, pravá 5, tyč, pravá 5 tyč bude, 80, levá 2, 40 brzda, pravá 4 málo, 20, levá 7 tyče, pravá 4, levá 7, jo, 40, pravá 7 tyče, do levé 4 řeš, 40, pravá 4 minus tyč, a 4 řeš, 70, levá 6 plus tyče delší, a 5 řeš, 20, pravá 7, pravá 7 bude hned, hned, levá 2 řeš, malý fůl, 70 pravé, do levé, 70 pro brzdi, levá 3 řeš, do pravé 4 tyč, dává 4 kamino, do levé 4 řeš, a levé 4, 70 dlouhé, váže pravá 5 minus tyč, 5 minus bude tady, 70 levá 3, do pravé 3 řeš, do levé 2 řeš fůl, do pravé 70, levá 2 řeš, pro brzdi, 30 pravá 4 plus tyče, a pravá 2 málo fůl, horizont dlouhý fůl,
100 v pravé, málo do levé 2 minus, tyč středem, brzda 80 za most, levá 7, tyč do pravé, 100, pravá 3 minus, tyč, 200, pravá 2 full, 100 dlouhá, 120 levá, za ní cíl full, brzda 100, pravá 7. Brzda.